Představujeme vám unikátní a přitom velmi jednoduchý stroj rozmetadlo organických hnojiv do vinic a sadů Davinio. Výrobcem a prodejcem tohoto vynikajícího pomocníka je osvědčený producent zemědělských strojů STS Olbramovice. Rozmetadlo Davinio je díky svým malým rozměrům určeno na aplikaci různých druhů hnojiv a substrátů, především do vinic a sadů či chmelnic. Jeho šířka je 159 cm a je určeno pro rozpon 2 a více metrů. Naložit a rozmetat je možné různé druhy hnojiv, například chlévskou mrvu, kompost, rašelinu či vápenec. Davinio se vyrábí ve 2 variantách. Do té základní lze naložit 2 metry krychlové materiálu, do zvýšené verze pak až 3 metry krychlové. Rozmetadlo má mechanické pohony všech rotačních částí, odvozené od náhonové hřídele traktoru. Podlahový dopravník má navíc možnost regulace rychlosti pomocí rohatkového mechanismu, který se dlouhodobě osvědčil i na dalších strojích vyráběných v STS Olbramovice. Například na krmných návěsech Kamzík. Samozřejmostí je možnost připojení za menší traktory používané právě ve vinicích a sadech. Návěs je vybaven jednoduchou brzděnou nápravou s nájezdovým brzdovým mechanismem. V základní variantě má pracovní záběr rozmetání 1,5 metru, ale pomocí opčních adaptérů jej lze zvýšit až na 3 až 5 metrů dle použitého hnojiva. Výhodou tohoto stroje je jednoduchá konstrukce, odolné provedení, minimální poruchovost a všestranné použití. STS Olbramovice nabízí záruční a pozáruční servis, včetně dodávky všech náhradních dílů přímo u zákazníků. STS Olbramovice, dlouholetý partner spokojených zemědělců.